Darklight Conflict je hra na PlayStationa. Netuším, co by to mohlo být. Předpokládám, že to bude nějaký válečný konflikt. Ale nevím. A má to 460 mega, takže dost naplněný CDčko, takže by tam mohly být nějaký filmy. Z roku 97. To bude nějaká hraná hra na PlayStation. No, tak tohle logo jsem ještě neviděl. Nebo tuhle animaci tohohle loga. No jo, už je to tady letadlová loď. Jako bych to neříkal. No, doufám, že to nebude simulátor letadla. Zatím to tak teda vypadá. Výbuchy jako dobrý, ale co to bylo? To vypadalo jako nějaký ufoni. No hele, se do toho montuje vesmír. No takže zase nic nevím, nic mi to neřeklo. Ale zahlíd jsem tam nějaký ufouny. Tak co je? Dáme si tu anglicky. Nový dobrodružství. Jo. Zajímavý menu teda tohleto. Tak jak se to ovládá? Bank right, jo. Bank left. Zrychlování. Počkejte, je otočený. Ne, počkejte, to bude asi... Zrychlování bude L2. I když to vypadá teda, že by to mělo být obráceně. Podle toho v obrázku. No a R2 zpomalování. No uvidím, jak to bude. A potom tamhle mám nějaký směry. Změnit pohled. Vybrat zbraň, štít, kanon a hlavní střelba. To vypadá opravdu na to střílení, na toho simulátor nějaký. Muzika, zvuky, nic extra tady asi nenajdu. Takže já můžu dát novou adventure. Tak uvidíme. Co to je? Co to bylo? Já jsem dal jenom doprava, jestli to není nějaký vybírání, ono to zmizlo, tak snad jsem něco neodmáčk. Takže tohle budu já, zřejmě. Mise je první část tréninkového programu. Dobře. Ve vesmíru, aha. O, to ukazuje. Do zaměření těch věcí, co to je, to mám. Já nic nedělám. Aha. Teď taky hraju. Počkat, zelený ukazatel na hudu. Ukazuje dopředu na nějaký hyperspace portál, jo. Takže tam nic zeleného nebylo. Vizuální kontakt s kampusem mám. Co je kampus? Připrav se na dokování. Tohle bude kampus. Ukaz, tam vlítnu. Čekat. Já to můžu ovládat, když se takhle zmenším. Couvat můžu. A dopředu. No. Mise kompletní. Tak já jsem tady vůbec nic nedělal, jenom jsem letěl rovně v podstatě. No tak jdem dál.
Takže máme tady nějaký, když velká loď je pod útokem, další tady ty děla, ten gunpot, jo, to je nějaký dělo, jsou rozmístěny, aby je chránili. Jo. Zase nějaký trénink, ale jako nechte mě chvíli něco tady vymyslet. Čekáte, já musím zjistit to ovládat. Takže teďka to neovládám. Rychlost neovládám. Připrav se vypustit drony. Já nechci vypouštět drony, já chci vědět, jak se to... Toto je. Kolečkem dělám. Ubývá mi modrá. No, křížek to je střílení a jinak to nic nedělá. Tak. Připrav se na vypuštění dronu. Dobrý. Ale kde? Co je tohle? To je něco. Tohle vypadá jako slunce. Ježišmarja. Aha, to je jako střed. Já nemůžu vejš? Tady doleva doprava se otáčím, když koukám do slunce. Ale když jsem tady, tak se otáčím takhle. Jako okolo toho slunce, tak úplně divně. To není jako, že bych si tady lítal. No tak vypustit drony, takže jako co? Aha! Můžu jet dopředu, já nemůžu jet nikam. Tady tím bych si měl měnit pohled. Teď to zmizí, po druhý to zmáčknu, vidím, to jsem asi já. Jo, já jsem to dělo, jo. Aha, já jsem dělo. Jak to? Já myslel, že jsem normálně... Tak to mám asi zastřelit tady ty? Tak. Připrav se, abych vypustil drony. A přitom já tady zabijím. Tak já nevím, co to po mně chce. Nějaký divný texty tady. Vidím, co můžu je rozstřílet. To je nějaký něco jiného, tak už to není. Tak tady. Tady ještě máme někde něco tady. Ale jestli tam byly nový. Na tohle mi to ukazuje. Na tohle taky, to mi ukazovalo na všechny, já myslím, že ne. Ale některý jsou fialový a některý jsou žlutý. Takže co je tohleto? To je žlutý. Asi teda. A tady na ty mi to neukazuje. Proč? Letí na mě. Zabiju ho. Já to ničím. To asi nemám. Vlevo mi to ukazuje něco žlutýho, vpravo něco fialovýho. Já jdu na ty fialový. Jak to ale udělám? Ta mapa je hrozně malá. Když to pauznu, tak tady nemám nic. Když bych si to tak tady, to je žlutej. Tamhle to, že by to byla ta velká loď, ta fialová. Se mi nějak nezdá. Ale možná, že jo. A ten druhý fialový jsem já, jo. No tak já je zkusím ještě pokuchat. Oni se tam objeví zase znova, že jo. Tohle to otáčení v tom slunci, to je divný teda. Takový to ovládání divný. Tak ještě jsou tam tři. Dva. Kde jste? Já to nějak nechápu, tu mapu. Jeden. Fail. No to jsem asi neměl. Bo já nevím, co po mně chtěj. Já zabil jsem 21. Tak musím znova. Já si ještě pořádně přečtu ten briefing teda. Myslel jsem, že to nebude potřeba, ale asi jo. Cože? To já jsem skončil jako úplně? Moment. Doufám, že mi tam předvyplnili ten kód, co jsem tam měl. Nechám to tam. A objevím se tam, kde jsem skončil. Doufejme.
Většinou to takhle ty lepší hry mají. Tam nemusím furt dokola psát ten kód poslední, co jsem získal, ale je tam předvyplněný. Vypadá to, že jo. No. Takže. Trénink. Obrana. Staticky dělá. Musím všechny sestřelit, abych dokončil trénink. No tak, teď jsem to udělal? Už jsem to udělal pozdě, nebo co? Jsou to drony, nebo nejsou to drony? Podle mě mi to asi dlouho trvalo, nebo já nevím. Prostě všechno takhle sejmu. Jež. Tak to je poslední. Teď se tam musí objevit. Ne, není. My se tam objevují asi průběžně. Takhle. Možná jsem tam byl tak dlouho, že oni dolítli někam, kam neměli na tu loď, nebo nic si tam provedli a tak. Všechno možný. Já nevím, proč se tady nemůžu otáčet úplně normálně. Hele, všichni jsem zničil. Complete. Dobrý. A vím, že jsem dělo. Asi proto, že jsem to dělo, no, tak se takhle divně otáčím. Tak dobrý, jdem dál. Zmažk jsem to. Asi ne. Tak teď. Teď bude asi další trénink. Takže už jsem hrál na za raketu, teďka jsem byl dělo, teďka budu co? Teďka budu zase to, co jsem byl předtím. Takže zase mě to má vyškolovat. Štít. Ježišmarja. Tak, jdem na to. Teď už budu snad normálně lítat a normálně se otáčet. Jo, teďka už tady měním rychlost. Mám letět do portálu, to, což je tohleto zřejmě. Takže já to tam prosvištím. Tak, teď jsem tady. Už jsem zase venku. A co teď? Instrukce? Zničit trénovací drony. Ježišmarja, co to mám? To nejsem zvyklý na takovýhle věci. Tam tím se, jsem se trefoval teda líp? Podle ještě nic pomalý, já chci svoje lasery. Ale počkat. Zkusím, když se teď... No, teď se tady otáčím normálně, jo. Teď tady nerotuju tak úplně divně. No ale to dělo se ovládalo mnohem líp teda. Mám někde nějaký náboje? Vypadá to, že ne. Cíplo to? Cíplo. Tak, teď ještě tamhle. Zničený, teď to bude něco tady dole. Taky. No, zabíjí se to hezky, akorát, že to, ta setrvačnost toho zatáčení je hrozná. To je. Byla troska. Ne, jo, bylo. Takže další portál mám najít. Jak ho mám najít, když ho nemám na mapě? Počkat, tamhle nahoře je nějaká divná... To jsem já, asi. Jo, to mi ukazuje, kam mám asi letět. Takhle, tamhle už ho vidím. Můžu tam do něj naletět takhle i z boku. Do těch věcí, co tam rotujou. No, teďka se to nedozvím, protože jsem krásně vyletěl doprostřed. Tak, jsem zase někde. Zničit. Když se tentokrát brání, jak tak na to koukám. Asi nedopadnu nejlíp. Ale zase jich tady není tolik.
Tak, ještě jeden. Tamhle. Tak, bylo. Co teď? Počkat, tady mi to něco ukazovalo. Co to? To mám letět? Někam mi to ukazuje, no. Jo, něco tam je? Nepřítel. Tak. Všechno zničeno, dobrý. A teďka nahoře mám šipku, takže podle tý se mám narovnat a tam mám letět. Tam bude asi portál. Aspoň si to teda myslím, že je to šipka, taková 3D. Jo, jo, asi je. Už mi to ukazuje, dobrý. Tak teďka, on je tak na placato, takže zkusím z boku do něj vletět, jestli mě to přizabije. Jestli do toho nabůrám. Nebo jestli je to průchozí. No nevím, nevím. Tomuhle se mám asi vyhnout. Radši jo. Au, au. Dobrý, jsem venku. Co teď? Zase všechno vyzabíjet? Fightři. No, to je portál, tam nechci. Je nějaký fighter. Jseš fighter? Ukaž se. Vypadalo jak vrtulník bez vrtule. Tady nahoře bude portál. Co když do něj vlítnu? Co se stane? Teďka, když ještě nemám. Asi... Nevím, jestli jsem jinde. Teda tady nějaká fialová planeta. Nejsem náhodou zpátky. To už se nedozvím. Počkat, já jsem ho ale nezabil. Jsem ho sice trefil. Sakra, kde je? Fighter zničen. Všichni fightři zničený. Hyperspace zase, tak. Takže tam jdu. Tady mi to ukazuje na fialovýho. Ale on tam vlítnul. Nějaký fialový tam vlítnul. Tady už to vypadá bezpečně, tady nic po mně nestřílí. Můžu přistát, mám dovoleno se zadokovat tady někde. Ne, tam nechci. Ale, počkej, šipka. Kam mi ukáže šipka? Jo, to vpravo dole je taky šipka. Aha, ono to vypadá jak nějaká loď nebo něco. No, ale počkat. Jo, takhle se můžu otáčet. To je L1, R2. Jasně. Tak, tam mám zaparkovat. A to je dobrý, že tam musím zaparkovat takhle přesně. Počkat, mají zavřeno. Odevřete. Co z druhé strany? Doufám, nemusím chodit z druhé strany. Jau. Ono mi to failo, já jsem z toho jenom dotknul. To nic nevydržím. A nebože. No tak kdyby mi odevřeli, tak se to nestalo, že jo? No to jsem nečekal teda. Čekal jsem všechno, že to bude zavřený z druhé strany. Ale že mě to zabije okamžitě, to teda ne. Ale zase na druhou stranu tady to zadávání kódu. To by mohlo být už... Jenom když to spustím, tu hru jako novou. A když mě zabijou, tak vůbec nemusím chodit přece do hlavního menu a stačilo by, aby se mě to zeptalo. Chceš pokračovat? Tak bych se připojil hned na začátek. A bylo by to rychlejší. No a teďka musím všechno úplně znova. Počkat, když si to přečteme, basic. No tady všechno, co je tady napsané, jsem udělal, ale pak mám jenom akorát... No, tady do toho přistál. No. Tak třeba jsem nebyl dost blízko. Musím být blízko, aby se to odevřelo. Do hyperspaceu. Jo, takže tohleto modrý, to je štít okolo mě. Když já si teď zkouším štíty. Zničit. Mám nekonečno nábojů. I v tom případě, že se mi to nepřehřeje, jako. Se mi zdá, že jo? To můžu pálit furt. No a hej, bez to hezky plynule. Se mi líbí na tom. Až na to setrvačnický ovládání teda.
A hlavně je to furt nějaký trénink a ještě nehraju. No, už musím přemýšlet. Co pak, no? Asi poletím prostě co nejblíž a budu doufat, že se mi odevřou ty dveře, jinak nevím. Tak, tady je to ještě bezpečný. Tohle musím zase všechno vykuchat. No, přesně vím, kam chci střílet, ale trefit se tam to se nedá. To je problém trošku. Oni střílej mimo, ale kdyby mě trefili, tak nevím. To bude asi ta červená čára, ta životnost. Která teda, jako když nabourám někam, tak je hned po mně. A já si tady lítám, vůbec se jich nebojím. Co kdybych do nich naboural a zase okamžitě umřel? To by se taky mohlo stát. Se mi zdálo, že se mnou něco hnulo, že mě to jako trefilo. Ale už tady nic není. Ale šipky, jsou tady šipky. Tamhle dole něco se objevilo. To je portál, počkat. Stavíme. Tady ty šipky ukazují každá jiná. Tadle ukazuje tamhle někam, co to je? Fialový něco. A nahoře je portál. Ten vidím, ale tam nic neukazuje. A tady je co? To mám zabít. Ne, to nemám zabít. Tak fialový jsou moje. Ale co to bylo, to nevím. Vypadalo to jak kus vrtulníků zase. Tady jsou samý vrtulníky a nemají vrtule. A ještě když je zabiju, tak skončím. Tak to teda nevím, co to asi bylo. No ale opravdu. Co to sakra? Takže mám zabíjet jenom ty žlutý cíle asi a fialový jsou moje asi. Tak, na potřetí. To je dost nebezpečný, ono mě to ani nevaruje, kdybych třeba střelím do toho a kdyby mi to varovalo, bacha, to je kámoš, nestřílej do něj. Tak vím, ale když se to nechá zabít. Čekat, stejně to podívám. No tohle to nebylo? Tak já nevím, co to bylo. Takže fialový jsou asi moje. Žlutý jsou asi nepřátelé. Tak, tady můžu zastavit. Všechny odpály trošku přidám. Z takový dálky něco trefit taky, to je napadat. Takže je lepší se trošku přiblížit. Oni jsou taky trošku i výdržný. A ještě více můžu přiblížit trošinku. No, to by stačilo asi. Tak, teď jsou někde dole, tady. Počkat, to jsou trosky. Tak. Zabrzdí. A ještě tady vidím tři. Je ten poslední, tady se fláká. Tak, zničený. Tak, a oboje ukazuje sem. Proč mi tam ukazovali ten fialový, který teďka už tam neukazuje? Tam letěla ta loď asi. Ona tam letěla a já letím za ní. Jo. Ty chráním celou dobu, nebo? Co se tady děje? Já můžu i tady ubrat plyn, přidat. Ten plamen se tam zvyšuje za tou lodí. Tak hlavně nestřílej do ničeho, co je fialový. Se to rozpadne na takový trosky, že já ani nevidím, jestli to ještě žije, nebo... A to něco to modrý z toho lítá, tady ty. Nějaký jiskry, nebo co to je. Tak, ještě tohleto. Tady to, modrý z toho vypadlo. No, teďka za žlutou šipkou. Tamhle někam do galaxie. Zničeno všechno.
Tak, nová cílová destinace je tamhle někde. Ještě to není vidět. Už je tam čára. Tak. Tady je tohle to nebezpečný. Nevím, jestli je to nebezpečný, ale dělá to zvuky, když mě to trefí. Tak, životnost mám plnou, takže nevím. Třeba to bylo nějaké léčení. Že mě se tady nic neřekne. Modrá koule. Tady je něco zeleného a žlutého. Čekat, já zastavím. Jsem nějak asi tady. Žlutý, to bych měl sestřelit. By neměl být problém. Zeblo to. Zelený nevím. Tenhle mi vůbec neukazuje tady, aby mi to popsali, co je tohleto. Tamhle něco. Zelený, že by byl portál. Tohle vypadá jako fighter. Fightři zničení. Tak. Ta fialová zase letí do portálu, jasně. Tak, já tam letím taky. Tak, mám povolení přistát. Narovnáme se tamhle, podíváme se na tu fialovou. By tam měla taky přistát, ne? Letí někam do háje? Čekat, letím za ním. Co tady vymýšlíš? Ukaž mi, jak se přistává. Ono to kašle. On tam vůbec neletí. Co tady lítá jen tak, prostě. Nebo už? Ne, tam bude furt dole, že jo? Tak musím sám, no. Všechno je zase na mě, jenom. Takhle z boku se tady podívám, máte odebříno. No nemáte. Tak, halo, jak tam mám přistát? To ne, to neodebřou. Přistát tamhle nahoře, to je ptákovina. Nejsem vrtulník. Já nevím, jak mám přistát. Co s tím? On mi někam ulítne mezi tím. Mám přistát někam jinam. Musím tudy vylít, tak musím tudy zalítnout. No tak já nevím. To se zase zabiju, když do toho vlítnu. Štít si dát. Že bych si dal štít a zkusil do toho nabourat. Asi taky blbost. No nic jim mě nenapadá. No to vyšlo. Ještě jsem ten štít dal, trošku to tam se mnou praštilo. Tak to jsem teda nečekal, že vyjde. Základní combat training complete, hurá. Pusťte mě do nějaký hry, kde nebudu muset přistávat za jízdy. No, to vlastně vůbec neodpovídá tomu intru. Tam lítali stíhačky. Jsem nějaký vesmírný ten. Gunship. Ježíš, zas nějaký trénink, zas nějaký primární zbraň. Plasma kanon, laser kanon. Fragmentation kanon.
Já se to nebudu nikdy hrát. Takže teď jsem zase něco jiného. Ukažte. O, to je pěkný. Ještě jít. A tohle známe. Hyperspace, no počkejte. Co když do ní střelím? O, to je pěkný. Dobře, tak letím. Tady nejde střílet ty koule, až tady. Tady teď mám zase něco sejmout, že jo, zase tyhle ty. Drony, plazma kanónem jenom. Tady jste. Tamhle. Trošku přibrzdíme, mě trefujou. Tentokrát už mě trefujou, minule byly ještě hodný. Tak, zničeno, moc mi neubrali teda. A další, jo. Počkat. Jo, laserem. Tak laser umím používat, už z toho dělá. Tak ještě je tady jeden. Tady na mě nic neskoušej, prosím tě, tak. A mě to rozhazuje řízení a míření, když po mě jdou. Fragmentation kanon. Všechno to je fialová, to bych měl nechat na pokoji. Tohle je fragmentation, jo, co to je? Flusátko. Počkat, šipka mi ukazuje tamhle, tak letím tam. Jo, už to tady někde bude. Co to sakra je? Už to není. To bylo dobrý. Hyperspace. Teď nemůžu střílet vůbec ničím. Ježíš Maria, už můžu zase přistát. Narovnáme si obraz. Kdyby ta loď aspoň stála na místě, ta hlavní. Že ona jede takhle divně šikmo. Já se tady pak mám zabíjet voní. Hodíme štít. Tak, dobrý. Mission complete. Plazma byla dobrá, ta se mi líbila. Já jsem zvědavý, jestli se z těch tréninků vůbec dostanu někam. Ještě by to taky chtělo nějaký save? A nebo tady je to jenom na ty kódy? Aha, asi. To je pravda. Raketový trénink. Jo, takže tady máme nějaký naváděčky. Nějaký další. A vyráběči vdov. Co je tohle? To počkejte. Co to chce? Hyperspace, tak letíme tam. Tak. Tady vidím něco žlutého, trošku zpomalím. Fightery. Naváděčkama. Jak se s tím zachází? Jak to tady bliká? To asi znamená, že není zaměřeno ještě. Musím blíž určitě. No, to je moc. Tak asi to už zaměřený je, když to bliká. Jo, toto je jednodušší, než jsem si myslel. To bylo všechno, jo. Ne, ještě. Takže podle šipky. Sem. Ještě mám dvě. Vpravo to vidím. Ale nevidím tady. Už ho vidím na mapě. Kde seš? Tady. Střelíme. Zabito. A teďka nějaký jiný rakety. Těch mám 20. Tady co bude? To nevím, jestli teda tímhle něco trefím. Čekat, trošku zpomalit. Teď mi dojdou, už jich mám jenom 8. Já mě nechci nabourat. Ale taky ho chci trefit. Jsem ho zničil. Akorát, že jsem do něj asi jenom naboural, a ne, že bych ho zastřelil. Já jsem sice zároveň vystřelil, ale nevím, jestli to mělo nějaký úspěch.
Widowmakeri. Vdovama ho mám zabít. Mám 4 vdovy. Sakra, pojď dopředu. Mě letí do toho světla. Tady nevidím zaměřovač vůbec. A už je po něm. Čekat. Tady bude někde ve tmě. Musím přidat tak. Zajímavý. Ale netrfilo ho to. No, to je dost. Divný naváděcí rakety teda. Tak co teď? Hyperspace. A zase budu muset přistát určitě. Jo. Dokovat do kampusu, jo. To je zase tohleto. Dvakrát mi to vyšlo, tak mi to snad vyjde i teď. Tady z takového blbýho úhlu. Asi sem nadjedu. Tak. Hodíme štít. Sakra. Musím přidat. Ne! Zajet tam. Zajet tam, zajet tam. Já to furt ještě ovládám. Teď už ne. Dobrý. Uf. Já už myslel, že mě to nacuclo automaticky tam zaparkuju, ale ono ne. Ale myslím si, že ty letecký boje budou horší, protože oni jak do mě střílejí. Ono mě to vždycky rozhodí to zaměřování a ono už takhle, i když mě to nerozhozuje, tak je to těžko zaměřitelný. Těžký zbraně, trénink. Škofis raky, tohle je asi tréninková hra, no. Nějaký escort rakety, virus bomba, rektor bomba, jo. Má to být reaktorová bomba nějaká. Zase mám nějakou jinou loď. Tak, a to je ten trenér, jo, asi tady ten, co tady lítá se mnou. Jož, to je pěkná loď. Takže. Fightery. Jenom escort misi s raketama. Nevím, jak se to liší od té naváděčky teda. A od vdovy. Ale teď jsem se toho dotknul a nezabilo mě to. Tref to. No, to je dost. Hyperspace. Se ještě vystřelím. A tady to, když vystřelím, tak ono mi to povotočí v obraz. Jsem si říkal, co se to děje. On je to opravdu při tom výstřelu. Je to tak silná raketa, jak zabere, že mi to otočí raketu. Tak teďka co to je, nějaký mini, jo, nebo co mám? Virus bomby. Infekt... nakazit mám něco. Čekat, kde jste? Zastavím, tady. Tak tohle mám nakazit. Jasíš, já jsem to vyhodil. To jsem úplně nechtěl. Ale třeba to tam doletí. Doletí kam do háje. Asi tam hodím další. Takže já tě nakazím. Ukaž se. Přibrzdím trošku. Tak, nakazil jsem to. A co? To je všechno. Teď ještě asi mám nakazit tamhle tu druhou. Ještě mám 2 bomby. 2 bomby virusový. Co je? Už mám jenom 1. Sakra, jsem to hodil někam do háje. Uf, tak tu bylo těsný, už jsem žádný neměl. Takže jsou nakažený. To je všechno, takže je do portálu, kde máme portál úplně někde jinde tady. Počkat. To není portál. Ono mi to neukazuje portál. A tady mám jenom 2 nakažený tyhle ty blbce.
A ani šipka do portálu tady není? Počkat. Šipka nahoře, ta zelená. Ta tam povede. Jo, ono to bylo jenom stejným směrem. Ještě nic nevidím. Tak divně daleko, ne? Se mi nějak nezdá. Letím dobře vůbec za tou šipkou. Takový divný pohled, ta šipka. Jo, ale už. No jo, opravdu, že jo. No, teďka budu zase dokovat určitě. Rektor bomba. Tak kde jste? Za žlutou šipkou sem. Tady seš. 4 rektor bomby. No, a když se netrefím, tak můžu hrát zase celý znova. No. No, to nevím, jestli to naváděcí. Asi ne. Tak. Tefeno. Asi jo. Takže. Teďka šipka tak tady. Takže tam letím. Nevím, proč ta šipka je teda napůl fialová. A tady to bude. To bych měl udělat, protože mám ještě 3 bomby. Aby v pohodě. Co nejblíž, aby to bylo nejpřesnější. Vedle. Tak radši si stoupnu za ní. Za tu raketu. Takhle to bude nejpřesnější. Tak. Ještě se trošku přiblížím. Jo, dobrý. Radši bych použil teda naváděčky na tohle. Tak co po mně budete chtít? Hyperspace? Tady. Už ho vidím. Mission objective complete. Už se nehybu. Hele, ani se nemusel dokovat. Paráda. A konečně to pochopili, že už to umím. Tak co bude teďka za trénink? Teď bude velmi těžké zbraně, ne? Ježišmarja, pokročilý zbraně. Nedal jsem tam něco blbě. Přece takhle nemůže začínat hra. Judgment Cube. Maskovací zařízení. Jsem tam chcel zadat něco blbě, ne? Ani tam nic jiného nebylo, ale nový dobrodružství a to bylo všechno. Dobrodružství v tréninku, nebo já nevím. Hyperspace. Někdy tady střílet můžu, někdy ne, to je taky divný. Tak. Experimentuj s maskovacím zařízením. Mám maskovací zařízení. Ale já do něj strkám. Testo. Kompletní. Destroje s tím mám Judgment Cubama. Dobře. Mám jich 6. Ho! Vypadá jak vesmírná brokovnice. Nečekaj, teď jsem z toho trošku zmatený, kam to ukazuje sem. To ani nebudu brzdit, ne? Nebo radši jo. Tak. No tohle je zábavná zbraň, to já chci ještě. No už mě to vrací pryč. Trošku zábavy mi nedopřijou. Tyhle soudcovství krychle jsou dobrý. I mě baví. Ještě mám 4, dobrý. Zpomalím.
najdu nepřítele a ještě rozkrabicit. Tak, rozloženo. Tady je další cíl. Tamhle někde v mlhovině. Dobrý. Complete. Hotovo. Jdeme dál. Chci trénink velmi těžkých zbraní. Tohle bude nějaký vlečnej paprsek, ne? Zase. Já to zatím všechno zase zapomenu, co jsem se naučil. To je tak dlouhý tutoriál. Traktor trénink. Já to věděl. To bude určitě ten vlečnej paprsek. Že budu chtít něco nacucnout. Hyperspace. Nevím teda, proč mě to vyplivne a ten portál je namířený na mě takhle. Co teď? Další hyperspace, jo. Co? Je to nesmysl? Že bych vletěl do nějakého špatného, nebo co? Má znamenat? Letím do toho. A nebo jsem tam letěl blbě, že jsem tam nevletěl právě jako do něj, ale lítám tady z boku. To doteď nevadilo, ne? Já tam vlítnu správně, teda by neřekli. Tak, aha. Zajímavý. Takhle mě tady matou, sakra. To vybouchlo samo, nebo jsem něco trefil? Nevím. Ale jestli jsem trefil to kargo, který mám teďka najít? Ne, dobrý. A použít traktor beam, to je ta pohorka vpravo. Počkejte. Tady. Jo, to držím. Teď s tím mám doletět do portálu. Jsem tu přicvak. Držím. Nic nevidím teda. Počkat. Jsem to tam měl možná jenom vodní stane tam jít s tím. No tak řekněte mi nějaký instrukce. Jo, můžu přistát. Sakra. Já nechci. Počkat, tohle je to, co jsem přinesl. Jenže podle mě já tady nemám být. Nebo mám? Nemám. Podle mě ne. Podle mě mám být tam. Tady mám. No teďka jsem tam nepl... Tak já jsem zase ztracený. A co z druhé strany? No tak tady asi mám být. Jenže já nevím, kde je to. Poletíme za šipku. Jo, tady vám to není vidět. Jsem chtěl letět za tou fialovou šipkou, ale koukám, že teďka tohleto, ačkoliv je to moje loď, tak to není fialový. A teď na to ta fialová ukazuje, tak já nevím. Ona ukazuje asi na každý, no. Nemůže ukazovat na všechno. Takže asi tady dám štítisko. Tak. A je to. No podle mě by ten trénink měl někdy skončit. Pak tam být pořádný video, když to má 460 mega. No, zatím to nevypadá. Simulovaný boj. Teď to bude horší, protože mi budou rozhazovat střelbu. Laser, rakety. Zhebnu to. Nějaký výbuch tam byl. Tady taky posypu.
Jo, ono to ještě žije. Se to dovoluje vydržet víc zásahů. Jenom dva nepřátelé. No počkej, další. Jo, nepoznám, on je žlutej mezi těma střelama, co je ono, co jsou střely. Ježmarja, není jich tady nějak moc. Že jsou tady dva, to už je moc. Další dva. Nevím, jestli bych neměl radši střílet tím laserem, on je za prvý rychlejší. A za druhý mi tam nepřekáží, že tam... A to zkusím. Ale oni mě sejmuli plazmou. A co proti tomu mám dělat, když nemám úkroky? No, tak jako úspěšně jsem... Jako? Jo, incomplete, aha. Cože? Co? Nechcete mi říct, že to game over, že to mám dělat celý znova? Tohle je real. Vůbec nepoznám real ani. Jsem první. Nejsem první. To bych chtěl, jsem poslední. Já jsem si říkal, že se podepíšu Mir a jsem Alan. No, hezky udělaný skóre. Tabulka, jak tam vybuchuje. Za chvíli vybouknu já. Skoro jsem byl předposlední. A teď já. Pěkný. No ale teď by mě nejvíc zajímalo, co se stane, když budu pokračovat. Nebo jestli se mi odemkne. Nevodemkne se mi hra. Mě to tam psalo, že to musím dokončit. Asi dám password. Potvrdím to a jsem na to zvědavej teda. Co teďka na mě vybafne. Už nevím, jestli to stejný obrázek, anebo jestli ty obrázky nejsou náhodný. Jsou přesně k tomu tréninku, takže to vypadá, že to bude ta bitva. No jenže tam mě zase zabijou. No, simulovaná bitva. Jenže jak já se mám vyhnout těm raketám, to teda nevím. Já můžu lítat jenom dopředu, dozadu a zatáčet. A když na mě letějí, tak mám rychle někam uhnout a nevědět kam. Nevím. Hlavně ta plazma mě zabije hned. Zatímco tohle, tady do mě taky párkrát střelili. Já nic nevidím, musím používat ten laser, kde je to. Tak. Čekejte tady. Bylo dobrý, ale žiju. Počkat, já už vím, teď mám ty štíty přece. No tak teď mě nezabijte, když už to umím. Nechci plítat štíty tady na ně. Až na tam ty modrý. To nečekal, takový manévr ode mě. Něco do mě zoblo. Teď do mě zobla plazma. Jak je to možný? Vždyť plazmy měly být až dál. Ne, nechci se podepisovat. To asi jenom... A oni mě vymazali. To asi jenom v této misi, že jsem byl tak strašně dobrý, nahrál tolik bodů. Tak se podepisuju. No nevím teda. Tak teď nevím, kde vzali ty plazmy, dítě. Já jsem myslel, že jsem měl prolítnout tím portálem. Nejdřív je zabít, potom prolítnout portálem. A pak tam byly teprve ty další. S plazmama. No ani nevím, kolik mám toho počkat. Já mám možná nekonečno toho štítu. On se jenom vybíjí. Aha, já myslel, že mám několikrát, že mi to dojde. A pak už ho nemám vůbec. A já ho mám možná pořád, stejně jako zbraně. I když ty rakety, těch jsem neměl nekonečno. Tak uvidíme. Použiju štít, používám. A toho mám... Jo, to mi ubývá životnost. Aha, tak ještě jinak to je.
No tak lepší, než mi, když že mi ubývá životnost tím, že používám štít, než když oni do mě střílejí. No, nemusím lítat tak rychle, ale nějak tak, abych s nima držel krok. No, moment. Ono mi ubývá ta modrá energie, i když jenom střílím, to mi nikdo neřekl. A tímhle taky. Tímhle ne, jenom tím laserem. Aha, no, hlavně, že mě tady trénujou, takový důležitý věci mi neřeknou. Čo oni mi je možná řekli, já jsem jenom neposlouchal. No. Ještě žije, jak to? Prokazatelně jsem ho trefil. Dobrý. Ježišmarja, koukám na radar a nekoukám na ně. A už jsou tady. Já je nevidím. Ne. Ježišmarja, já takhle nic nemůžu trefit v životě přece. Cipněte. Cipli jste. Ještě jsou tam dva někde. Bych potřeboval ten štít na jiný tlačítko, asi na nějaký boční ideálně. Ale ne. To byly určitě poslední. To se hrozně blbě ovládá. Nebo jako ovládá se to dobře, ale jak oni do mě střelí, vždycky jak mě to rozhodí. Přesně jak jsem říkal. No jo, co s tím, ale... Navíc ten štít, já bych potřeboval jiný ovládání si to přehodit. Protože ten štít je na kolečku. A já potřebuji střílet křížkem nebo čtverečkem. A do toho ještě mačkat kolečko jedním prstem. Kdyby to bylo někde na nějaký boční klávese. Neboli tlačítku, tak by to bylo lepší. Jenže to už se nedostávají tlačítka, protože... To mám natáčení doleva doprava, pak mám přidávání plynu, ubírání plynu. No, chybí prostě ještě tlačítka na ovladači. No. Tak uvidíme. Takže tentokrát to udělám jinak ještě. Budu střílet tímhle, to mi nežere energii. Bude to nepřehledný, ale budu mít aspoň po ruce to kolečko. A ještě mi to nepožere tu energii. Tak trošku zpomalím, ale abych letěl dopředu. Zničeno. Trošku přidám, uberu, zabiju. Tak, tak kde jste další? Čekám na vás. Tady. Chcíplo to. Jsem si nevšiml, že to chcíplo. Sakra, teď zase nevidím. Když oni jsou takhle u mě, je to problém. Tak to už netrefím. Tak. Seš tamhle. Dobrý. Teďka tady budou tyhle plazmáci už asi. Používáte plazmy. Něco modrýho jsem tam viděl, bojím se toho. Trošku zpomalím. No jo. No taky mě zabije někdo odněkať a je po mně. Tak ještě další taktika. Musím mít furt plný plyn. Abych byl těžko trefitelný. Jo. To teda nevím, jak dopadne. No ale jestli takhle potom budou fungovat i normální boje, tak to teda nevím. Ale rád bych se dostal do normální hry, aspoň abych věděl, o čem to je. Takovýhle nepřeskočitelný tutoriál, to je zvláštnost. Takže, první rozstřílim normálně, ještě v klidu, i když mohl bych si to na nich natrénovat. To je pravda, takže plný plyn a pořád pojedu na plný plyn.
Nic mě nezajímá. To nemusím ani držet, to dám prostě naplno a už to jede furt, takže o to se nemusím starat. Jenom nebudu brzdit, měnit rychlost, tak. Takže budu jenom střílet a házet ty štíty. Takže takhle odletím dál a teď to rychle otočím na něj. Tady někde tady bude. On nebude chápat, co se to děje, jsem se tak rychle tady dostal k němu a je po něm, tak. Tak a teď jdou na řadu další, ty jsou ještě taky snad hodný. Nevím, proč mi to neukazuje, ten radar, ty čáry. Tady v tom zaměřovači potřebuji vidět. A už jsou tam další, už to vypadá, že jsou tam i ty, který nemám rád s těma plazmama. A že by ne? Nebo jsem jim ulítnul. No teď to tu čáru ukazuje, jak to, že předtím ne? No, tak ten je někde nade mnou. Tamhle. Tak další, teďka tady budou plazmáci. Zmák. Asi, vypadalo teda úplně stejně, ale dobře. Jo, plazmák. Jenže, dobře, musím odlítnout kousek dál. Nesmím stát na místě. A teď to vemu k ním. A udělám nálet. Asi se mu sejmu, takže zase odlítnu pryč. Tak, zmizeli, vrátím se, pokropím je tady, kdyby střílel, tak jsem připravený hodit štít. Tak, je po něm, hejbat se, koukal jsem si, není někdo přede mnou, vypadá, že ne, takže zase všichni pryč, uletím, dobrý, otočím zpátky, tamhle, jo, někdo to schytal, zdá se. Ještě dva průlety a mělo by to být. Čekat, tady někde, tady. Hele. Poslední vlna. A sakra. A už myslím, že bude hotovo. Že mi toho posledního odpustili. Ne, musím pryč. Tak, a teďka zpátky. Tak, teď je tady poslední vlna. Nevím, co to bude. Jestli po mně budou házet navádičky, tak na to už taktiku opravdu nemám. Tak, ulítnul jsem pryč a zpátky. Tady něco je. Něco chcíplo. No to vypadá, že budou úplně stejný trpáci. Když člověk jede na plný plyn, tak nemají šanci. Tak, tady. Taky jsem mu se smažil, ani nevěděl, čí je. Tak a tady poslední. Tak. No a je to. Pak, že to nepůjde. Stačí vymyslet, jak na ně. Tady je portál, do toho zalítnu a mám to. Tak. Je to tady hodný, doufám. Jo, dobrý, ještě musím přistát. Takže já se tady veselě rozmáznu v uzavřený dveře zase. A můžu to dělat celý znova. Počkat, abych radši trošku tentokrát už přibrzdil. Hodíme štít. Tak. Ah, dobrý. Tak nakonec to je jednoduchý, no ale... Musí se vymyslet, jak na to. Takže teď už mě pustí do hry, nebo co? No, trénink číslo 2. Teď budu pilotovat tady tu mateřskou loď, ne? Cesta zpátky k válečným bubnům, jo. Co to je? Úspěšně jsem dodělal trénink. Jsem kvalifikovaný pilot. No.
Musím se připojit k nějaký Repton letce. A to udělám tak, že budu cestovat skrz tři sektory a vletím do jejich mateřské lodě, která se jmenuje Bojový buben. Pamatuj si všechny instrukce, které jsi naučil. No dobrý, no. Ale oni mi neřekli, kde dostanu ty rakety, nebo ty si můžu nějak přepnout, to asi nemůžu. Letím do hyperspaceu. Co to tady mám za zbraně? Oh, plazmu. Já mám plazmu. Tak, co je tohle? Co s tím mám dělat? Mám to rozbít. Čekat, to je zelený, to bych asi ničit neměl. I když bych chtěl. Ono mi to něco psalo. Buben něco říká. Hyperportal. Víc jsem ho... Zase jsem do něj naletěl blbě, že jo? A, jež. To je nějaký hnusný portál. To žeru. Mě to zabíjí, ale mě to dostalo. Už mám málo, je. Mě se smažil hned. Jsem do něj snad dokonce i naboural. No, tak to bylo zlý. Ale skoro 10 000. Byl jsem zabit v akci. Nic nebude. Kdybych se třeba podepsal na začátku, jo, tak by se mě to potom nemuselo po každý smrti ptát na to, jak se mám zapsat. Vidím tam určitou nedokonalost. No, tak to nevím teda, taky nebylo moc dobrý. A jak se mám jako vyhnout v tom tunelu? To je takový divný. Hrozně mě to tam zabíjí. Ale teďka už budu vědět, že musím dát bacha, až vylítnu. Jestli to přežiju teda, protože jsem to přežil jen tak tak. No, možná, kdybych v tom tunelu letěl pomalu. Taky zkusím. Letím úplně pomalu. Počkat, teďka ještě ne. Tak, tady. Kampus. OK, prolítávám kampusem. Tak, prolítnu sem, zabrzdím a poletím pomalinku. No, počkat, ono to letí se mnou, musím. Takhle a teď pomalu. Nevím. Jo, žiju dobrý pryč a plný kotel. Jak to, že tady nikdo není? Už jsou tady. Musím použít moji taktiku. Počkat, já mám tyhle ty plazmy. Nevadí, co mám. Tak, a plný kotel. Otočit to. Nechte mě. Já jsem je neviděl. Tak jsem nemohl bojovat. Někdo sleduje nebo co? Mu nemůžu lítnout. Odpál. Tak dobře, jdu po tobě. Něco jsem tam rozčísnul. Že jsem tohleto. Asi použiju tentokrát tohle. Sice hezký, že já je vůbec nevidím, ono mi to pořádně nezaměřuje, potřeba, aby mi to ukazovalo ty čáry. V té tmě nic nevidím a... Sakra, tenhle ten je neodbitnej, co to je za parchanta? Já teda zpomalím. Radši zrychlím. To nejde, moje taktika selhává. Polovinu životnosti. Tady byl nějaký nepřítel. Já zkusím teda, dobře, trošku zpomalím.
Trošku jsem ho zranil, ale asi mu to nic neudělalo. Tentokrát na to zkusím jít přes plazmu. No nevím. Kdyby mi to mohlo... Nějaký trosky tady jsou. Teďka tady lítám úplně náhodně. Ale asi prořídli, už jsou tam jenom tři. Jsou jenom dva. A už je jenom jeden. Teď mi to ukáže čáru, kterou jsem potřeboval od začátku. Uf. Sejmu se mi, ale teda nevím, nevím. Takže kde máme ten hyper? Někde tady bude. Tam bylo něco zeleného. Mě asi nezajímá. Jsem odlít asi nějak moc daleko, nebo co? Ale žlutý, to je zlý. Nevadí, nezajímá mě to. Tady lítá, ale mě řekli, že mám jít sem, tak já tam jdu. Sakra. Teď jsou tady dva. Jsou pořád asi tady. Jsem pořád tam, kde jsem byl. Takhle tam vlítnu. Teď jsou tam krásně rozložený, bych je krásně trefil. No, ale necháme je tam. Ještě bych náhodou zabil někoho, koho zase nemám. Tak co teď? Aha, můžu přistát na bubny. No, respektive musím. Ne, a otočnou tu základnu, asi aby tam měli gravitaci. A i nahoře má otočnou základnu. Tak. Úspěšně jsem doletěl do bubnu. No, takže teďka bude video. Nebude. Takže teďka bude normální hra snad. Tohle už byl takový začátek. A teď už bude něco normálního, doufejme. No, moc normálně to nevypadá. Asteroid blokuje cestu, kam se musí buben dostat. Tak mu nestačí celý vesmír, jo. Nemůže ho vobět. Mám vyčistit cestu skrz asteroidový pole, aby se tam vešel buben. Mám si zapamatovat, že asteroidový pole je velmi nebezpečné místo. Tak buď extrémně obezřetný. No, jsem teda zvědavý. Moc malý vesmír, no, se nedá obět. Takže, co teď? Hyperspace. Co jiného? Ježišmarja. Tady v tom vesmíru se nedá stát na místě totiž. Ono všechno někam letí a jak zabrzdím, tak ono to letí dál a já stojím, jo. Kde se něco zabíjet, jo? Ovoncraft. To je někdo, nějaký ovoni. O, oni jsou zlí. Ale jo, nějaký... Lasery divný. To jsou asi normální lasery. O, oni, co máte za zbraně? Není vás tady nějak moc. Je vás tady hodně, ale nikoho nevidím. Au. Tak to bylo zlý. Tak to bylo zlý teda tohleto. Úplně nevím, co mě zabilo, ale... Si říkal, dobře, trošku zpomalím, teď už budou hodný. A nebudou. A to je dost blbá taktika, odlítnout pryč a pak se vracet. To je taková nuda. Mnohem zábavnější by bylo, kdybych mohl dělat třeba úkroky v tom vesmíru. Takže bych nemusel lítat pryč, ale jenom bych prostě chodil do boku. Tím bych se tomu vyhnul. Protože je mnohem lepší, když proti mě něco letí a já se uhnu do strany, než když musím se otočit a letět tam. A pak už nevím, kde jsem a kde jsou oni. Takže zase na plný plyn všechno.
Jo, tak ještě vyzkouším ten laser, jestli mi to teda žere. Támhle mi to ukazuje ale tři zbraně, já mám přece dvě. Počkat, trojúhelník mě změní zbraní. No jo. No jo. Počkat, ty tady máme kulo, nebo samo, teda laser. Tady mám čtyři rakety, asi navádičky, a tady mám čtyři něco, co se mi taky bude líbit. Takže já si vemu navádičky, asi, a těma to vyřeším raz, dva. Možná. Tak pojďte. Plný plyn. Voní. Škoda, že mám jenom tři. Cítil to? Jsou tam dva? Jak je to možný? Co to mám za slepý na navádičky? No, takhle to má vypadat. Ježíš, kolik jich tam je? Se nějak rozmnožili. Už mám jenom jednu raketu. To mi dají tak malý arzenál na to, abych to tady vyřešil. A tady nesmím stát na místě. To byl portál, to mě nezajímá. Jsem pryč. Trošku se hejbat. A až budou mít voni na vádičky, tak mi pomůže jenom štít. A jenže já nepoznám, že oni na mě střílejí. Teď byli moc blízko. Jenže oni mají velký výkon, já potřebuji rychlejší raketu na moji taktiku. Hele, ale už jim ujíždím. Jo, dobrý. Ujeto. Vystřeleno, ale netrefeno. A tohle to, co je za zbraň, to nevím. Něco jsem na něj vystřelil dvakrát, ale nic mu to neprovedlo. Ani jsem to neviděl. Jsem asi rychlejší než ta střela. Tak to je na part. No, nechci. No, teď mám laser, který mi žere energii, no. Hlavně nezastavovat. Jsou tady někde? Jsou tady furt někde. Tady. Já jsem si dovolil ho sledovat. A jít na fairway boj. No to mě zobnul. My se asi potkali. Ale už je tam jenom jeden. Nebo ostatní ulítli. Někdo tam střílel plazmou, neulítli. Možná na mě dělají nějaký speciální pasti. Mě někam nalákají a pak mě odprásknou. Tady je portál. Jsem ho tam zahlídnul trošku. Ale takhle to nejde. Já musím být prostě pryč. Zatím pryč. Cikcak. No, ještě kousek. No, zmiz. Tak, teď to otočím. A než se na ně nasměruju. No, tak oni jsou tady strašně rychle a já netrefím vůbec. Jenže já když zpomalím, tak mě zabijou. Ten problém. Jsem ho trefil a on žije. To je škoda. Sem, parchante, trošku zpomalím. Já opravdu musím dát menší rychlost, protože jinak jsem moc dobrý. No, zase jsem ho trošku trefil, že bych přešel na jinou zbraň. Radši přidám. Já jim uletím. A potom uberu a poletím zpátky pomalejš. Jenže to zase oni stihnou vystřelit a zabijou mě prostě takhle zepředu, jo. No, je strašně rychlej. Vůbec nechce zmizet. Já uberu. Úplně zastavím. Přidej. Já jsem celou dobu štít.
Tyvo, on ne... já myslel, že jsem jednoho zabil. Ono prd, jo. To je něco, nejdu zabít, nebo taky mají štíty, nebo co? To už musí přece umírat. Dělá to tam nějaký divný zvuky, já to teda moc neslyším. Zkusíme tohle. Přece neskejsnu, jsem elitní pilot, udělal jsem zkoušky. No, tak vidíš. Už je tady poslední, už se nemůžete krejt. Tak, ale mě to dostalo. Ale... Co teď? Ještě tam někdo bude, jo. Jsem na žlutou šipku. Jenže já jsem odlít někam 300 km daleko. Tam něco je. Ježišmarja, oni jsou tady tři. Trošku zpomalím. Ale to budou možná nějaký jiný. Už jsou jenom dva. Už je jenom jeden. Asi nebudou... Jsme se srazili, nebo co? A nebo mě trefil. Ale životnost ještě mám. Akorát, že když přiletí ta plazma, tak tam je jedno, že ještě mám životnost. Protože jsem hned tuhej. No proti tomuhle je asi imunní, nebo co? Teď dostal takový zásah. Musím použít laser. To nemůže přežít, tak. Sektor vyčištěn. Hyperspace, tady mě se něco překvapí. Radši zabrzdím. Dvoubarevný dokonce. Ježišmarja. Žiju. Hyperspace byl zamknutý nějakou jednotkou. Znič tu jednotku. Co je na něm zamknutýho? Ukažte. To je ono. Nemysleli jako, že mám vletět dovnitř. Co když se ho teďka zničím a ono to failne? Vypadá to něčím zamknutý? No, nevím. No, tam teda zkusím vletět, jo, ale... Asi mě to zabije. Doufám, že to takhle nepůjde do toho vletět. No, vypadá, že to nejde. Když na to použiju tuhle zbraň. Kde je ten... Ta brána... Sakra. Jsem tak daleko najednou, jo. To je nějaká jiná? Jo, já jsem střílel do jiný, ach jo. Tohle je zamknutý. Nebude to po mně střílet, doufám. Ale já do toho vystřelím. Jsem vystřelil do toho a letí to nějak, jak když to neletí. Doletí to tam vůbec ta střela. Když už jsem jí vystřelil, tak počkáme, až tam doletí, ne? Třeba něco udělá. Aha, ona zmizela. Tak to rozsekám prostě takhle. To asi nerozsekám, jak na to koukám. Musím do toho bílýho. Teď jsem brzdil a byl jsem ještě od toho daleko. Ježišmarja. Bezbraná věc a já se o to zabiju. Proč to nešlo zabít? A navíc žádný asteroidový pole jsem tady neviděl. No
To není možný, tohleto. Nevím. A teď zase zabije všechny tady ty otravní lodě. Si dám poslední pokus teda. A video furt žádný? Tak čím je nacpaný to CDčko, sakra? Jsem myslel, že to bude po každý misi a ono nic. Jenom úvodní video a tím to haslo. To znám už takovýhle hry, vždycky nalákají. Člověk to pak dohraje a na konci má obrázek místo závěrečního videa. Takže portál. Ovoní. Nevím, jestli jsem ho sundal, byl tam nějaký záblesk. Tohle jsem sundal, to jo. Tady tam mají posily, no. Může mi tato rychlost počítat, já stanu tuhle rychlost, tato snad mi bude stačit. Tohle jsem nezničil, to jsem viděl, že žil dál, ale aspoň jsem ho trefil. Tohle byl nepřítel. A hlavně já tady střílím tou energií, no, jenže je lepší střílet energií, aspoň něco zabít, než střílet raketama, který jsou úplně k ničemu. A umřít. No, takže já myslím, že dál se nedostanu. Protože tohle je peklo. Já vím, že mám rakety, ale tak jak ty mám 4, to mi nepomůže. Možná jsem do toho portálu měl střelit ten plivanec malej. Co to se letěl tak pomalu. A když si to člověk vystřílí předem. Tak taky nic. Nemůže dělat už. Tak třeba už jsem to nemohl. Jak to, že tenhle obrázek můžu odmáčknout? Proč? To mělo být určitě video. Divný obrázek se tam objeví. A jde odmáčknout. To je zvláštní. Takže. Opravdu musím lítat rychle. Nemůžu ani letět na ten pomalejší plyn. Sakra, proč mě to nebere? Tak. Nic, takže si vemu rakety. Trefilo, dobrý. Nechci plejtvát, možná jsem mohl. To vypadalo jako, že letěl hodně proti mně, že by ho to stejně netrefilo. Tohle vybouchlo, ale nevím teda, jestli vybouchl on. Ale po té raketě by asi měl. Tady bych měl někde čapnout, to byla střela. Mě střílej jako blázni. Musím odletět pryč, kousek. Tak, teď to otočím. Střelím. Zahnulo to tam. Ale jsou tady furt dva. Takže vyplejtvaná raketa zbytečně. Jo, aha, už po něm střílím něco jiného, protože mi došly rakety, no. Tak hezky se tam vystavoval.
No, aspoň jsem ho zranil. No a teďka, no počkat. Jo, mám ještě tři, dobrý. Jsem si říkal, že kdybych se náhodou dostal k tomu portálu, tak zase nemám ty věci, který jsem... Jsem vystřelil jenom jednou omylem. No tak opravdu nevím, jak se tady to má hrát. Ale nebo možná se zvukem, kdybych to měl, tak bych možná slyšel, když oni po mně vystřelej, takže bych potom mohl jako podle zvuku utíkat, ale to už... To už tady moc... Vymýšlím argumenty pro tu hru. Mě trefil? Nebo co? To vypadalo jako, že... Ne, nemohl po mně vystřelit, to byl zadek. Já prostě musím zpomalit, to se nedá. Já musím zastavit. Já se zastavím, teď mě zase zabijou. Ježiš, kolik jich tady je? Teď čím dál víc. Prostě udělám moji taktiku zase. Nevím teda, jestli mi to vyjde. No, nevyjde, protože se tak rychle vrátím, že nestíhnu vůbec zaměřit. No, konečně jeden mrtvej. Taky nesmíme zapomínat na to, že to neznamená, že když je tady zabiju, že je to všechno v pohodě, protože tam bude ještě ten tunel, který mě taky bude zabíjet. Já musím zpomalit trošku, se opravdu nedá touhle rychlostí. Teď mi přijde, že jsem se hrozně pomalej a přitom... Přitom ne. No, ale on už je pomalej úplně v hrobě. Ty taky. Teď jsem se rozjel. Tam manévruje jako blázen, se otočí do protisměru. No, teď mi ujela šipka. Tak, máte to. Ani nevím, jak jsem to udělal, ale žiju. A teďka to... Teďka to začne, tady v tunelu, tam musím zabrzdit, přežít to nějakým zázrakem. Ještě tady invertovaný ovládání a tady je to takový... Jo, a už jsem tady. Takže, teď se ukažte. Tohle je ten cíl. Vemu si na to tuhle tu zbraň. Se do toho nabourám a hned mě to zabije, že jo? No to letí dopředu, takže... Hele, dobrý, cíplo to. Tak, tam můžu vlítnout. A teď mě tady odprásknou, je to. Ale něco zelenýho. Jo, takže tohle je ten asteroidový pas. Co, mám to ničit, nebo co? Čem mi to tady mluvěj? Jde? Jde to zničit? Tak já to budu ničit, no. Tady musím vystřílet díru, aby se tudy protáhla ta loď. Bych nerad do toho naboural a okamžitě umřel. To umření je divný. Jakože mě, když mě zasáhne plazma, tak to bych ještě pochopil, že hned umřu. A když do něčeho ťuknu, jako třeba do toho zámku na té hvězdné bráně,
A hned je po mně. To je trošku divný. A nebezpečný. A nebo předtím, jak jsem se netrefil do doku. A zase v jiném případě jsem se tam jako trošku otloukal a nezabilo mě to, takže já nevím. Co, proč se to tady se mnou klepe? Nestřílí tady po mně někdo? Tady je něco žlutýho? Jak je nepřítelné? Co to má být? Moment. To víš, že jo? Ty parchante, kde ses tady vzal? Kde seš? Ukaž se. Co? Se tady schová do asteroidového pole. Dělá jako, že nic. Kde je? No po mně střílí. On je za mnou. Ale nemá plazmu. Aspoň to tak vypadá. Takže já mu uteču. A pak ho zabiju. Utek se mu. Teďka zbývá druhá část plánu. Zabít ho. Tak. Držel jsem celou dobu štít. Dobrý, takže teďka zase zpátky do toho asteroidového pole. A vyčistit to tam, když na to budu mít konečně klid. Tak. A vypadá, že ty asteroidy jsou i nasvícený ze strany. Tady od té strany jsou tmavý, nebo takový modrý. A z té strany té planety bílý. Jsou nasvícený bílé. To je zajímavý. Nečekal takový detail. Zase tady, kde se tady berete? Proč mi to nikdo neřekne? Nějaký alarm, kdyby tady vyběh aspoň. Ještě nepřítel. Cíplej. No, taky za chvíli už budu mít na mále polovinu životnosti. Se tady asi objevujou, nebo já nevím, kde se tady berou. To mám všechno zničit, jo. Tady to je docela dost. Ale umírá to rychle. A hlavně se to nebrání. No ne, jsem to vyčistil. Dobrý, takže co, můžu pryč konečně? Jo, hyperspace. A tím pryč. Ale ono je to tady. Hodnej, ať je tunel. Ne, je zlej, sakra. Zabrzdím. Já ještě tady chcípnu v tunelu, ne? Uf. O, oni. Musím dát plný kotel a pryč. Tak tady už to nepřežiju. Já musím střílet laserem na ně. Oni po mně půjdou plazmou. Když tady mě překáží ten portál. Já musím dát pomalejší rychlost, aby to vůbec šlo. Hele, oni střílejí normální rakety. Teda normální, nevím co to je, ale... Takže doufám, že to nejsou ty zlejší. To bych je mohl zabít takhle normálně tímhletím taky. Takže já přesto nic nevidím a nic s tím netrefím, no. Jsou dvě negativní věci s těma zbraněma. Jsem něco trefil, ale nic neumřelo. Ještě to do mě vrazilo. A nic mi to neudělalo. Měli plazmy, tak už je po mně. Cípnul. Skoro to vypadalo jako... Že jo? Už jsou tam jenom dva, nějak to prořídlo. Kde jsou? Tady pravo. Nahoru. Nemůže přežít tohleto. Taky, že to nepřežil. Tady máme posledního.
Kde seš? Tady seš. Co je? Pojď sem, ne? Ježíš, další. A tyhle už mají určitě plazmy. Něco modrýho jsem tam zahlíd. Já radši přidám. To vám jako nestačilo tohle, co jsem tady všechno dokázal. No, vypadají podobně. Máte plazmy nebo ne? Mohli byste střelit takhle trošku vedle, abych to viděl, ale ne do mě. Abych si pak dovolil trošku i přibrzdit. A to si musím dovolit stejně. Čekat, tohle plný plyn, takhle trošku, tak. Tohle ještě skoro úplně plný. Takhle nevidím vůbec nic. Tady něco bylo. To asi nechcíplo. Já ještě mám moc velkou rychlost, takže nemůžu moc sledovat. To je hnedka před letím. A to není dobrý. Tohle jsou sice hezký střely, vůbec nejsou pořádně účinný, ale hlavně strašně překážejí ve výhledu. Sakra, to byla speciální raketa nějaká. Každá jiná. Já si budu muset střílit tím laserem, protože ten je určitě účinnější. A je, střílej modrý, bojím se, takže nesmím ubírat. Mám sice milimetr ubráno, ale to ještě snad jde. Ještě snad jde přežít. Letím pryč. Tak, otočím to. Jsem nechtěl přepnout zbraň, ale chcípnul. Tak a máte to. Vyčištěno. A prosím, ať už tam nic není. Portál zase. Doufám, že už je tam bezpečno za ním. Hlavně v něm. Tady není žádný heal nikde. Nemůžu se vyléčit. Co? Nic tady není. Hurá, můžu zaparkovat do bubnu. Kde je buben? Tady. Ježišmane. Nějak divně otočený. Tak. Ne, bojím. Trošku odletím. Přibrzdím. Otočím. Letím tam takhle pomalu. Trošku rychlejš, dobře. Hodím štít. Tak. Zaparkovat ještě dál, dobrý. Uf. No je to teda náročný. No a teďka budu hrát za to dělo, ne? To za to jsem ještě nehrál, to byl jenom trénink. Obraňuji buben. Tak, musím ho obránit za každou cenu. Tak to jsem zvědavej. Ale tady je asi dobrý, že aspoň nemusím nikam lítat, jenom střílim. Počkat, jak to, že nejsem na tom bubnu? Jsem někde jinde. Počkej, když se podívám takhle. To jsem já. To asi budu rychle mrtvej teda. Jenže já když nemůžu lítat, tak já nemůžu ani uhejbat. To není dobrý zase na druhou stranu. No tak to nevím. Ale tohleto zapisování po každý smrti je opravdu otravný. To už bych mohl mít odehranou další hru, než já se dostanu ke znovu zapnutí týhle. Password, tohleto. Takže, musím to sejmout, to nevím teda, jestli zvládnu. Hlavně nevím, proč nejsem na tom bubnu. A oni by měli jít do toho bubnu, a ne do mě. Sakra, jsem se taky mohl přečíst.
Takže zelená, to mě nevadí, ale žlutý mě vadí, že jo. Zničeno. No to je ani, já tam vidím 3 pixely a je po mně. A hlavně oni zničili mě přece, to by mělo být úplně jedno, já jsem jenom dělo. Devatenáct sekund jsem přežil. Dobrý, no. Tak to je asi konečná. To teda vůbec netuším, jak tady to se má vyhrát. On se to minutu načítá, než pustím další pokus a pak hraju 19 sekund. To teda. Mě ani nenapadá, jak tohle mám udělat. Tady jiný zbraně nemám, musím použít to, co mám. Takže oni se sem dostali do toho sektoru, ovoni a jdou bojovat. Hlavní cíl je ochránit bojový buben. Útočníci Omonu, nebo Omenu, Omen, počkat, to jsem zase já. Ovon a Omen. No, musím ovládat dálkově ovládané dělo. Tak nevím, proč mi to failne, když to dělo chcípne. Tak můžu ovládat jiný, ne? Jich tam je víc. Cípne to. Se nedá. Nestřílim náhodou po svých. Já tam vidím 3 pixely, já nevím. No. Jak dlouho jsem žil? 21 sekund. Trefil jsem 2. A Wingmany? 5, jo. To zase ne. Nějaký bomby? Ale teď mě to vůbec neučilo používat nějaký bomby, když jsem byl dělo. Ještě jednou to zkusím. A funguje jenom kulomet, nic jiného to nedělá. Si zkusím vypnout ten pohled, abych zase neuvidím radar, no, kde kdo. Já to nevidím i tak, takže si to vypnu. No, já jsem tohle dělíčko, který se může jenom otáčet a střílet. A to je všechno. Nemůže si měnit zbraně, nemůže nic. Nevím, proč tady mi to ukazuje, že jsem na té lodi, když na ní nejsem. Kde já to vůbec jsem? Tohle zmizím. Není tohle to, ta zlá? To je blbost, to je buben, ne, když ho znám. No, je po mně. Co to má být, tohleto? Tak ještě jedno, já se jenom tam porozlínu okolo, jestli tam neuvidím nějaký zázrak. Bude stát nepřítel přímo těsně vedle mě a střílet do mě určitě. A navíc ten buben tam žije? Tak co to má znamenat? To by mělo být úspěšný, i když já umřu, ale oni přežijou. 20 sekund jsem vydržel tentokrát. Takže poslední pokus, já se teda jenom jako okroutím kolem sebe, nebo já nevím, jsem prostě někde ve vesmíru. To ani nestíhám. Moje raketa, která se jmenuje Omen, nepřátelé jsou Ovon, tak moje raketa je v servisu po minulý bitvě.
Takže já teďka musím to ovládat tady tím dělem. Jsem tady někde ve vzduchu prostě. Jsem tady ve vzduchu, lítám tady, odpojený od všeho. No, tímhletím se nedá vůbec mířit tímhletím pohledem. To se nedá teda, tak tady vůbec nevím, jak bych tohle to měl zvládnout. Ještě kdyby tady šlo zmáčknout a rovnou to opakovat, tak by se to ještě nějak dalo natrénovat, že teďka tamhle něco vyletí tamhle a já musím nejdřív tamto a pak tohle sestřelit. Ale když se to tak dlouho spouští a pak hraju 23 sekund, tak to nevím. Takže to jsem skončil teda, no. No ale žádný videjka jsem tam neviděl, takže nevím. Nalákalo mě to. A nic. No takže... Myslel jsem si teda podle toho úvodního intra, že to bude nějaká hra typu simulátor stíhačky, protože se tam mydlily stíhačky. Pak tam problikly nějaký ufoni, teď nevím, co to bylo. A celou dobu jsem ve vesmíru. A teda 3/4 hry, co jsem hrál, tak jsem tam dělal nějaký tréninky. A pak, když mě to vyplivilo, tak jsem skončil tady udělat, no. Což nevím teda, jak by se mělo udělat. To teda opravdu netuším. A to se opravdu asi musí nějak natrénovat, jak jsem teďka říkal, no. Že nejdřív musím trefit toho vpravo, pak vlevo, pak toho nahoře, pak toho vlevo a pak to jde, protože když to udělám nějaký jinak, tak je hned po mně, no. Ale tím pádem, že se to nedá hnedka opakovat a musím tak složitě z hlavního menu, tak to je strašně zdlouhavý. Takže nevím, ale hejbe se to pěkně. A jinak je to zajímavě udělaný, takže jako i ty nepřátelé, když je rozstřelím, tak ty výbuchy jsou taky pěkný, ty trosky z nich jak vypadávají. Ale celkově ta akce, když proti mě jdou ty nepřátelé, tak ta zase moc zábavná není, protože pokud jsou jednoduchý ty nepřátelé, ty slabí, tak stejně. Jo. Tak mě sice nezabijou, ale moc zábavný to není, protože do mě se celou dobu střílej a já střelím do nich a není tam žádná speciální manévrovací taktika. Jediný, na co jsem přišel, tak odlítnout co nejdál, pak se otočit a letět proti ním a tím je můžu trefit. No. A nebo zároveň držet ten štít, no. Jenže ten štít plýtvá energii a to mi žere životnost. A nejhorší na tom je, že s tímhle štítem by to ještě tak nějak jako šlo, sice se to blbě ovládá na tom ovladači, protože jedním prstem musím mačkat 3 tlačítka. Ale nějak tak by to šlo využívat ten štít a nejhorší je, pokud teda to nezachraňuje zvuk, což bych teda asi si netipnul, že zkrátka já musím lítat furt na plný plyn, když tam jsou ty s těma plazmama. A když to nedělám, tak a jsem chvíli, nebo když zastavím, tak je úplně po mně. Ale já prostě proletím a oni jsou teď někde za mnou a já vůbec netuším kde. A tak nemůžu se tomu nějak bránit, tak musím furt zdrhat někam do nikam. Takže i když bych tam chtěl dělat nějakou taktiku, nějak si nadlítnout někam na někoho, tak vlastně nemůžu, protože musím letět furt naplno. Oni se tady srazili, co tady vymýšlejí. Takže co v tom vesmíru dělat, no? Takže takhle nějak zběsile je zabíjet divně. A jak to dělat jinak, to teda nevím, no. A když už mi dají nějaký zbraně, dají mi naváděčky, tak mi dají 4. No a nepřátel je tam, já nevím, 10 nebo ještě víc. A ještě ty naváděčky jsou takový divný, to bylo vidět i v tom tréninku, že já to na něj vystřelím. A ta naváděčka tam přilítne k němu a teď tam takhle lítá všelijak okolo. A třeba ho ani netrefí, pak zmizí. No, ale když mi dají do boje 4, no tak to je o ničem. Kdyby mi jich dali třeba 50, tak bych potom chápal, že mám zaměřit, sestřelit a vůbec tam nebudu řešit nějaký boje, jenom že zaměřím a dojedu k ním. A hele, nějaký nový video. Tak pak by to ještě šlo, ale když mi dají 4, no tak to teda nevím. Jo, to jsou jenom titulky. No, takže těch nějakých 300 mega zabírá video s titulkama, jo? Nebo co? To by to vysvětlovalo. Zvuk a muzika. A ještě takový nic moc video, tohleto. Jako hezký, ale nic moc. No. Tak aspoň uvidím ještě něco hýbacího, ale než tady ty efekty a písmenka, tam asi nic jim nebude, no. No.
No dojedu do konce aspoň tohle video. No ale skončil jsem u toho dělat a opravdu nechápu za prvý, proč to skončí, když já umřu. Protože mám ochránit tu mateřskou loď. Jo? A když umře nějaký dělo někde úplně tam ještě lítá urvaný ve vesmíru jenom jen tak. Není vůbec na té lodi. Tak když umře tam, tak přece ta loď žije dál, klidně to mohla dál dokuchat a vyhrát, jo? Přežít. A mohl jsem jí dál. Já jsem stejně seděl někde vevnitř a ovládal to dělo na dálku. Takže to nevím, proč to failne. Za druhý, ty nepřátelé, tam opravdu jsem viděl pár pixelů a vůbec jsem nevěděl, jestli to jde po mně, nebo to jde po té mateřské lodi, nebo co. No, takže tam opravdu netuším, jak to se má dělat. A jestli se to má dělat tím zdlouhavým způsobem, no jak jako jinak, leda, že by mi tam něco unikalo. Že prostě umřu a pak to spustím znova, zkusím to znova. Jenže když to trvá minutu nebo díl, tak to je hrůza. Mám 60 pokusů na hodinu. No video je teda dlouhý, no to je škoda úplně. Proč, když už tam dávají ty titulky, tak tam mohli dát, já nevím co, jo, vyrenderovat nějaký scény z té hry v nějaký lepší kvalitě. Na pozadí to tam dát, aby tam přelítávali ty lodi a tak. Nějak to využít a ne tam frknout nějaký takovýhle nic neříkající efekt. Což je škoda. No takže už vím, proč to zabírá tolik mega. Opravdu to zabírá díky tomu, že je tam hodně videí. Ale to největší asi bude to, že to jsou titulky prostě. Takových lidí na tom dělalo, jo. Ale funguje to pěkně plynule, i když někde jsem se tam... Teďka jak tam byla ta přestřelka velká, tak to bylo už trošku zpomalený. Ale jinak to hezky plynule se hejbe všechno, takže to je pěkný, i když ta hra vypadá tak jako hrubě. No ale... Nevím, no, kdybych tu hru měl normálně doma, v té době, tak bych opravdu skončil asi tady, jak jsem skončil teďka. Jestli mi tam něco neuniká. Protože jinak... To je prostě konečná. No takže já to vypínám. Asi, co tomu dám za hodnocení, no? Asi průměr normálka, no? Horší průměr tomu nedám. Nebo dám. Asi ne. Prostě průměr. Takže budu losovat hru, co budu hrát příště. Na to si zapnu tohle. Odstraním Darklight Conflict. Odečtu posílení platform. A vylosuju platformu, která bude na řadě příště. Tady si to pamatuju ještě. Z minula. Tak, a co pak to bude? A bude to Mega Drive. Tak jo. A na Mega Driveu. To bude hra, která se nazývá Indiana Jones and the Last Crusade. Tak to nevím. Já jsem ty Indiana Jonesy vlastně moc nehrál. Jenom na Commodore 64 jsem hrál takovýho toho, nevím, jestli tam je jedinej. Plošinovka, zleva doprava se chodí, no ono se chodí tak nějak jako různě. Takový bludiště, nikdy jsem se nikam pořádně nedostal. Potom jsem to hrál někde na něčem tady už přes emulátor, ale to už nevím na čem. A možná i víc verzí. Takže jestli to bude tohleto, i ten Last Crusade, to mi něco říká, takže jsem to určitě hrál, možná to bude zrovna ono. Tak to jsem na to zvědavý, protože to bylo zajímavý. A musím tam sbírat ještě pochodně, abych měl světlo, abych viděl. Když mi to dohoří, tak potom nevím, jestli umřu, anebo jenom prostě nevidím. Ale když potom nevidím, tak myslím, že už nevidím opravdu vůbec, takže pak to asi umřu, protože to bych nevěděl, kam mám jít, ani nemohl bych ani umřít.
No, tak to jsem na to zvědavý. Jestli to bude něco jiného, tak je to takový moc, mě to neláká. Ale to vlastně já ani jinou hru s Indiana Jonesem neznám. Jenom tuhle plošinovku. Ale je možný, že jsem nějakou určitě hrál, ale nepamatuju si. Já pamatuju si jenom tuhletu. No takže to jsem na to zvědavej. Tady to bude určitě zpracovaný líp než na tom Commodoru. Tam to byla taková začátečnická hra. Hodně stará. Takže sice to hrát šlo a bavilo mě to, i když jsem se nikam nedostal. Ale bylo na tom vidět, že je to prostě osekaný dost. Takže tady by to mohlo být víc promakaný. Ale někdy to ani tak nepomůže, protože třeba když jsem hrál Pitfall na vietnamských videohrách, tak tam to vypadalo samozřejmě strašně. No ale potom třeba na hrací automaty, myslím, nebo na Mega Drive, na něco takového, vyšel Pitfall 2. To vypadá krásně, ale už to vůbec není ono. To je úplně jiná hra. Takže taky když ty hry úplně předělají a vylepšejí, tak pak to taky není ono. Možná, kdybych nehrál tu předchozí. No uvidím, skvěle, co bude tohle. No. Třeba to bude úplně jiná hra. To se rozumíme příště, ale...